Jako roca se jdeme hekovat do Pentagonu, že to po mně chce přístup na nějaký Ubisoft, takový. Tak jo, server generator. Tak to zrychlit. Se chtělo nějak nabít. Hustý, oni tady mají nový ty Nothing in hand. Jo, tenhle člověk se myslí, že umí teleportovat, tady tenhle nemá nic. Zač. Not afraid of attacks, been getting hard. Good with slingshot, has four legged friend. Allergic to bees, alergický na včely. A nemá interest the fishing. Já bych šel na moji oblíbenou postavu a šel bych to zandat s touhle postavou. Že jdeme na to, hochu, jdeme na to. Nebudu přemýšlet, vezmu si tady ten můj klasický obleček. Přidal je hodně masek. Nepotřebuju teďka. Sice to není ta postava, na který mám jako schopnosti, která spíš dobrý skin. Ale ano. Já tady jenom nastavím music volume, ambient and soundy, taky nastavím accept these changes. Jo? Jde vám to? Zvuk plochy, jede nádherně. No, zase je to takový moc, jakože jako protichlý. Já to mám radši víc nahlas než potichu. Jo, to je lepší, ne? To je horas lepší. Doufám, že to neslyšíš, že to opravím na další videa. Tak. Jinak moje galaktické křeslo je zpátky ze streamu, kdo si pamatuje. A galaktický brýle zpátky. Takže tak. Ale my tady máme strašně, je to hodně namodovaný, ale zase tak jakože, aby se to dalo hrát a je to úplně v pohodice. Je 150 a je to nádhera. Už bychom měli začít sbírat, jako měli bychom si udělat nejlíp na první noc. Bych si udělal, hej, tak na první noc by nám mohlo stačit, no,
stačit. Hlavně tu sekerku si potřebujeme sehnat, no. Nějaký ptáčík. Co sakra je, kámo. To nevím, co přidali. V pohodě asi. Ty drogy, už a víte, se přidávali i sem. No já tam nesnáším žabky. Nesnáším tady ty žabky. To je strašně hrozný, oni mají a můžou pršet a je to fakt hodně. Ale oh my god, počkej, máme tady flint, já první flint. 14 ček, vůbec nepobírám, co se tady teďka sbírám všechno. Já jsem to strašně dlouho nehrál, no. Je v pohodě. Wendy má takovou schopnost, že má takovou svou sestru ducha a může vyvolávat, takže to je skvělý, to je fakt skvělý, to je náramný. Takže, tak no, je to vlastně krátka. On se dám držet mezerním, že? Já jako ty šišky neberu, ale jako dá se s tím zatopit třeba jako v ohínku. Zalečilovku. Strašně dobrá hudba, strašně dobrá hudba. Jsou tady nějaký berrybušáky, jo. Prostě jde hochu, hochu, nechtěl bych být tou postavou, co je jenom ty jako jídlo. Jako maso, to je fakt jako hrozný, bych nikdy nehrál. Ona jsem jednou týká, co furt hrál, to je jenom takže. Říkal, že to je dobrý, já jsem mu říkal, že to je úplně nejhorší. Tak jo. Ale on je v tom největší master, kámo, na té postavě. Co tady je zase? Abigail Flower, si můžeme vykraftit ještě jednu, ona co bych ještě vykraftoval ještě jednu. You know you are tired, but you know, go outside. Kýřek. Hej, chtělo by to ještě nějaký jako lutík, protože jsme fakt jako bídáci. My fakt jako si nic moc nevykraftíme. Ektoplasmatik. Jo, to je ten můj speciální shop. Co mám jenom já, jako za charaktera. Já tady mám hodně věcí, hele, já bych se ubydlel hodně tady v těch trávových biomů. Takže je tady hodně, tady prostě trávy. Ona jenom někde, víš, ona je nemůžeš posekat ze země, prostě musíš jenom ty velký. Hele, tady máme flintáka. Jsme si udělali konečně pickaxe. To je blbý, že ten díl jenom o tom teďka. Že prostě jenom farmíme, prostě hrajeme. Tady máme ptáčíka. A vždycky nám to jde tak na jeden den hraní, na jeden díl. Mi vůbec nehraje do karet. Tak, 8. 8 osmiček, kde jsem vzal těch 8. Abych se najet, tak trochu jako mám docela hlad. 141 sanity, když nám to dojde toho dělby, tady máme pilotní období, den 1, 11. den bude nám ten další záplněk. Ty záplněk, to jsou takový, jo. Jaký jsme pickaxe, to se nám bude hodit. Potom vycraftím můj karatorč. To se taky hodí karatorč. Ale hlavně potřebujeme počkat moc, no. Já bych chtěl co nejvíc těch týtiček, co můžu udělat tu čepku z nich. A se tady zatím na expy. Běž do ní. Jo, ečka, můžu takhle hýbat, můžu se aj přiblížit do... Jako, ne, vlastně já tam nemám ten mod, že to můžu mít z prvního pohledu. Wow, zase nechceme, jo, takovou pálku. Takže, mám pak berísku.
máme to začátek je fakt nejlepší sbírat ty jídla, a ty oni se pak třeba do 5 dnů zase regenerují, a zase můžeš se všechno pozbírat a máš zásoby na zimu. Je to fakt to nejlepší, co můžeš dělat, takže na začátku to nejvíc lootit, co nejvíc objevovat, co nejvíc všech těchto itemů nazbírat. Je potřeba. Dá se tady jezdit i po moři, přidali ještě nedávno takový update, na moři je update, asi někdo zná. Kámo, proč tady jsou... Hej, proč tady jsou zvuky nějakýho... A hej, ono to fakt neslyšet, že? Ono to fakt neslyšet, kámo. Že tam něco, já nevím, co se tam děje, kámo. Tak. Klap to. Tak, nice, to je můj útočník. Já si nahýluju, já ji vyupgradím a pak si jenom vyžívám. Já potřebuji těch 10 000. Tohle se dá jíst, to je dost dobrý jídlo. To je moc dobrý jídlo. Tady máme fightingy a já si asi udělám grassuit. To je první tier. To je první nejlepší věc, co zatím můžeš mít na začátek. Já bych si fakt chtěl udělat tu čepičku z toho Garlandu. Ať to máme dobrý. Tak, prosím tě. Ještě si tady vezmeme uhlí. Nás trošku hitne, nevadí, hlavně, že máme uhlí na začátek. Máme 4 uhlí, to se nám hodí určitě. Tady máme ash farmu, like a pumpkin rising from the ashes. Ok, tak to bude superový, kdyby to tak fakt fungovalo. Že když si nám z popele vyroste jako pumpkin. Stijus. Kopne! Tak jo. To by pro tenhle den byl konec. Sorry.